A já jsem Naky a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme po delší době escape a budeme utíkat z přístavu. Maky, proč tady máš minimaky vedle sebe? Jakou minimaky? No, tady nějaká holka, co se předělala, no. Ale jak je malá, úplně mini byla. Mi to je přišlo, sorry. Teďka nechápu vaškovou reakci, ale okej, okay, jdem se pustit do toho. Ne, co se děje? Když budeš mít skecání jako vždycky. Ne, tady tě teďka zavřou. No. Dobrý, tak se nám to teda otevřelo a jdem teda dál. Tady máme, jak kdybyste měli rozteklou vodu vlastně v přístavu, kde by právě neměla být. A nějaký typek se přede mnou fakt jako rozsekal a no. Chudák. Oh, počkej, my si fakt spavneme loď? To není loď, to je pardník. Dobře. S kontejnerkama malejma. Jistý, ale musí pojďme si udělat fotečku, Maky. Pojď, uděláme si fotku na lodi. Jsem u kontejneru. A já myslím, že půjdeme vepředu. A na co? No, aby tam byla vidět ta loď, ne? Aby tam loď nebude vidět. Jo, je. Právě, že takhle to je hezký. Ale, počkej, proč ta loď furt neustá tak jako se týkla? Já nevím, je taková divná a radši na tom se drž. Ok, jump. Počkej, aby jsme měli vyskočit. Já to nestihla. Jo. Tak tohle to mě třeba vůbec nenapadlo. Vidíte, tady prostě kecá, že jo, a vy se nesoustředíte a prostě neskočíte. Počkej, jako jak, že já za to můžu? No ty si tady děláš fotku, že jo. To je zbytečnou věc. Ježiš, Mariano, dobře, já už jsem připravený tady, no. Já protože... taky. To pak jako dopadne, no už to vidím. Ten parník měl fakt divnou trajektorii a Vaškovi se to vymstilo, takže znova, vidíš, nemáš nic hledat. Momentálně Vašek něco hledá, nemá nic hledat, tak si to siť ještě jednou, já tady hezky počkám. Ne, Maky. Ne, je to tvoje chyba, jako za to já nemůžu. Za to si můžeš ty. Já už jsem se tady najednou objevil. Jak jako objevil? No. Jo, skip stage, viď? Ne, oni mi to dali. Ne, darma. Skip stage, Zase podvádí, že jako vždycky. Ale no tak, jak jako vždycky. Vždycky, Vašku, vždycky se najde nějaký escape či obvyk, kde podvádíš. Schválně lidi, projděte všechny escape, všechny z toho videa a mě by to celkem zajímalo, jestli alespoň v jednom jsem to neudělal, tak. By mě zajímalo. Jak radši řekl to opačný. Jo. No, ok, a vlezli jsme teda do pusy, krásný tým. Chobotničky. Včera jsem zrovna viděla na Instagramu video, kdy prostě bylo to jídlo, jo? Jídlo, který žilo v podstatě prostě, představ si salát, prostě salát na talíři a máš tam malý chobotničky, který se ti tam hejbou, takže to jídlo se ti celý líbe. Bylo to pěkně nechutný. No, doufám, že něco jíte. Takže dobrou chuť. Jako žere? No jasný. A proč to, že taky se to hejbe? No v azijských zemích je to celkem oblíbený jídlo. Boj. Fuj. Ne, asi si to jídlo chtějí ulovit, nebo já ne, sakra, co jsem se rozpadla. Jinak, jo, viděla jsem. Jinak furt už si chci strašně dlouho vytvořit nový doprčic. Novou postavičku, nové vlasy, oblečení, mám něco najetýho, ale ještě jsem si nějak do toho nepustila. A já fakt, nevím, tak já budu skákat takhle, tady skáču. Vždycky za rohem, úplně dobrý, mám to. Rozčištím. Nevím proč. Mám to. Úplně na pěst to je. Vylezli jsme z tamhle té chobotnice, která nás asi vyprodla do vody a my jsme sem se nějak doplahočili ve vodě. Ježišmarja, ty podělaný hnědý věci, nebudu to říkat, co to je. Ale mě by celkem zajímalo, jestli jako chobotnice něco takového vyprodukují, nebo jak to vůbec vypadá. No. Jako určitě něco produkují, že jo, ale jak to vypadá? Nepovím ti. To mě nikdy nenapadalo. Proč já tady tak umírám? To je, co to sakra je? Já nevím, je to celkem divný. No to je prostě takový ten zákon schválnosti, když točím já. Mně se to většinou nedaří. Většinou je to naopak. Mně se to nedaří a Vaškovi jo, a u ní to je taky naopak, že jo? Jo, to je pravda. Asi máš dneska... Jak jako? Jak jako? To tam nemělo být. To krát skončilo. To tam nemělo být. Prej ne? Já nevím. Co, nic nečekám, skáču. Asi dneska je prostě nějaká doprčic divná aura. Divná aura. Dneska venku je mega hnusně, je tam hrozný vítr.
hrozný vítr a... Ne! Ha, dobře ti tak. Cože? Nic, jinak tady není checkpoint, což je trošku na prd. Jo, my si jako máme vybrat z těch tří, jo, která to jako má být, já nevím, tak kdo je to vás. Dobře, tak tam není. Jednou, či tak. Ježiš, ty to ještě nemáš? Ne, já furt ty podělaný trubky. Do porčic, teďka jsem taky chcípla. Jako, no, já nevím, co je na tom tak těžký, jo, ani tu podělanou jednu trubku nedám. Vendo, nevím, co je na tom tak těžkýho. A to není možný už. Dobrý, ale vám to. Ale objevili jsme se. Jo, pak si musíš vybrat, jaká správná, jaká ti boudá, říkat ti to nebudu. Dobře, to je prostřední, ne. Děláš si ze mě legraci, že mi to neřekneš. Mařeno. Ne. Zase třeba... podělaný trubky, zase nedám. Co to je tohle? Ježiši, mě tak mrzí, že tady nemůžete spektejtit normálně. Fakt mě to mrzí. Dobře, tak já půjdu tou poslední. Už jsi umřel? Ne, byla to ta správná. Byla to ta první, víš to? Ne, byla to ta poslední. Jo, že tě tady nevidím. Zbytku jeden. Nevadí. Tak pojď hezky rychle za mnou, ať neotálíme a nikam se posuneme, nebo respektive bychom tam mohli dohrát. To není možný dneska už. Dobrý, tady máme i dokonce kachničku, koukám. Ej, baví, co to je tohleto jako místo, jakože tady máme tu ponorku? Asi ponorku, no, asi prostě místo na ponorku jenom. Nějaký malý přístav ještě pro ponorku, no. Vypadá to hezky, ale jako celkově jako hezky zpracovaný. Jo, tady musíš si zmáčknout pak button. Okej. Okay. Jo, už máčnu to. Jo, se otevře, neotevře, dá se tam mříž. Jo. Taková ta klec na žraloky. Na žraloky. No jasný, když jdete potávět se žralokama, jste třeba někdy v té kleci, že jo, ne jako naživo. Rozumím. Tak, dveře? Tam ne. Teďka jsme to prošli, dobrý, v pohodě, odtamtud jsme přišli, tam byly ty tvoje krásné trubky. Tady máme opět vodu, nebo vypadá, nevím proč, ale mě to připomíná jak asfalt, jo, kdyby tam byl rozlitej. Buď anebo olej, bych si řekl, že to je. Nebo něco takový. Ačkej, kdo by to byl včera? Ježiši, včera jsem volala s Markem a řekl mi, teďka když mluvíš o tom oleji, jo. Nevím, co jsme to, na něco jsme koukali a tam byl rybí tuk. Místo rybího tuku, tak řekl, že to je rybí olej. Fuj. No ale chápeš tu pointu? Mám checkpoint. Jo, super, ale ne, že je to rybí tuk, ale řekl rybí olej. Ježiš, já měla základ smíchu. Dobrý, tady máme, ježiš, to je rychlý. Okej. Doufám, že to teďka nikdy neskončí tím, že jsem to pokašlala, ale good, mám to. Stihl jsi to, zvládnu se. Počkej, ty jsi úplně někde jinde už? No. Aha, počkej, ty už... Já vždyť jsem okolo tebe prošla. No, tak to jsem demen, já jsem tě neviděl asi. Jej. Jsem skokal někam jinam. No, okej, tak jo. Co ty ptáci tam? Já nevím. Aha. Jo, takže si musíme dávat pozor na ptáky, jo? Takže takhle. Dobrý, pojď. Vždycky na tom červeným. Tak, jsme tam. Tak víte, já jsem si tam musela totálně oddálit. Počkej, to jako mám projít, jo? Jako jo. Já jsem trošku čekal, jestli to náhodou nebude ziplina, ale není to. Já jsem taky čekal, že to bude právě ziplina. Dobrý. Jsem až na konci. Já vždycky nesnáším ten konec, protože tam se mi to vždycky pokašle. Fuj! Dobrý, já tohle úplně nesnáším. Tudy? A tam je nějaká pára. Jo, jak kdyby prostě stýl vychal... Trošku jsem se opařil, no. Malinko jenom, ale. Ona tam je fakt jako... Ne, ona tam je fakt jako malá mezdírka. Vidím. To, že fakt jako taky to, trefím se. A pak, ne. Jo. Find the key. Jo. Podemkneš ty dveře i za mě, nebo ne? Ne. Musí to mít každý sám, no. To je celý naprd, že to nejde, že by to měli jako... Že by to ale dělat, tak zase jakoby, není to takový to, že to nemůžeš ochcávat, že když nevíš, tak prostě to vždycky necháš na těch ostatních, takže to je jako v rámci možností dobrý. Hele, my jsme na konci. Jo, to nebylo zase tak těžký. Nebylo to až tak těžký. No. A mně se tady třeba neukazujou... Jo, tady jsou ty escapey. To jsme myslím, že všechny jsme je měli už. Jo, taky si myslím.
Dobrý. Co se mi líbilo, tak byly kachničky samozřejmě. A kachničky. A jak Wendell umíral. To bylo asi nejlepší. Jak jako? Sorry, asi si dám něco z toho na začátek, uvidíme. No nic. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme na další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.